Čau lidi, v dnešním videu vidíte challenge Coca-Cola Mentos. Mám tady hosty, přivítejte se. Dobře, nebudeme ztrácet čas. A kameraman Lukáš, jo, takže. Já to natáčím z druhého úhlu. Hej, to už je ještě tady. Počkej. Tak, kolik tam dáme Mentosek? Moc ne. Všechny. Jakuba, já to musím zavřít. Všechny. To jsem teďka řekl. Hej, natáčej, kameraman. A natáčí. Dělej. Polož to na zem. Podívejte se lidi, musím to ukázat, to je úplně tvrdý. No a jsou tady bubliny. Počkejte. Já si na to ještě jednou šáhnu. Jestli na mě budete mířit. Jakube, počkej, rozdělej to. Teďka tam jdeš všechny. Už jich tam Vybuchne ti břicho. Už je tam toho málo, dej tam všechny. Jakube, dej tam ještě nějaký Dej tam všechny. Natáčíš? Jo, Musíš natáčet. já jsem to natočil všechno. Ještě natáčej. Možná ještě nějaký v kapsi. Dělej všechny. Dej všechny. Ještě, dej aj mě. Ještě všechny úplně. Už ne, Coca-Cola. Všechny tam dejte. Ať ten balíček tam dej. Mě bolí ruka. On má zlomenou ruku, nebo co? Nemám, možná Natoč nalomenou. to. Ne. Natoč ho. Jo, řekni něco Andrej. Ahoj. Zavři to, já to zaštěrchám, jo? Jak to tady vylítlo? Zašťuchej to. Jakube, to ještě není zavřený. Ale je. To není zavřený. Už jo. Koukejte tady, počkej. Čumte na ty mentosky tady, vole. Odjisti to. Odjisti bombu. To neudělám. To vyprchám. Zavři to, dej mi to, já to zavřu. Nepis to. Dívejte se lidi, jak zvířata se hádají o Coca-Colu. Hej, nechme to. Tady vidíte zlomená ruka. Zlomená ručička. Jo lidi, kdyby náhodou natáčíme před školou Šídlovička. Jestli nám nedají, jak jsme to vydali na YouTube. Ježiš. Nedělá to, je to porouchaný. Je to porouchaný. Jo, já si to nechám. Tak můžu si to napít? Hej, Chci vidět, jak mi vybouchne břicho. To už jsem tak tlustej, jak můžete vidět. Natáčej mě. Koukej, tak vybouchne břicho. Spíš. Lidi. Natáčíš to? Jo. Natáčej, kameraman. 4 mentosky. Kameraman, natáčej. On se tady blije. Se poblije. On se poblil. Můžete vidět, jak se poblil. Blij, poblí se. Dám si prdel. Fuj, on tady plive mentosky. Rozkousej je. Musíš ham. Takový on. On to rozkousej. On musí ham. Jak to vybuchlo. Kolik to má minut? 3. 3, tak málo. Daj si Coca-Colu, daj. Damson. Happy my name. Počkej, ať jdou vidět ty Hey, čus, vole. Hej, ale jsi debil. Sorry, už to vybuchlo. Tak vidíte, vybuchla Coca-Cola a ne Kuba. Jaký Kuba? Tady Etor mu pomohl. Mě máma za tohle zabije. Ukaž to zem, půjč. Podívejte na to. On nás přizabije v posteli. Hej, nechte to, já natáčím. Nechte to. Jakub. Hej, nechte to. Natáčíme. A nebuď se na tohle díváte. Dejte milenový like. Pokud u tohohle bude 20 000 lajků, natočíme druhý díl. Tak děkuju a čus. Co to je? To je to vypnutý.